Špatné sedlo dokáže jízdu na kole pořádně znepříjemnit a dokonce vám může způsobit zdravotní potíže. Proto je dobré věnovat sedlu na kole zvýšenou pozornost. Pokud si dnes pořídíte nové kolo, zpravidla na něm najdete solidní sedlo odpovídající určení a ceně kola. Většině cyklistů bude vyhovovat. Může se ale stát, že se na něm nebudete cítit ideálně, případně vás začnou trápit nadměrné otlaky, brnění, odřeniny a tak podobně. Pak je nutné vybrat sedlo jiné, které bude plně vyhovovat vašim anatomickým parametrům. Správně zvolené sedlo musí nabídnout pohodlný posez na sedacích kostech a nikoli na měkkých tkáních mezi nimi. To je základ. Na výběr konkrétního sedla pak mají vliv vaše anatomické parametry, zejména pak vzdálenost mezi sedacími kostmi. No ale také například způsob jízdy. Záleží na tom, zda máte při jízdě zpříjmenější pozici nebo naopak sportovnější, více nakloněnou dopředu. Sedla se proto nabízejí v různých šířkách a tvarováních. Zcela samostatnou kategorií jsou pak dámská sedla, která jsou přizpůsobena jiné stavbě pánve. Jsou kratší, širší a mají jiný tvar středového výřezu. Stejný model sedla se často vyrábí s použitím různých materiálů. Například u lyžin to může být hliník, titan nebo karbon, který se pak používá i pro kostru sedla. Takové sedlo je pak lehčí, což je super, jenomže volba materiálu se pochopitelně projeví i v ceně. Rozdíl bývá samozřejmě také v úrovni polstrování. Hodně měkká sedla jsou sice na první posez pohodlná, ale nejsou vhodná pro všechny. To, co je nejvhodnější zrovna pro tu vaši praxi ježdění na kole, nejlépe zjistíte tak, že si různá sedla vyzkoušíte. Navštivte proto některou z prodejen Kola Svorada, kde najdete hromadu sedel k vyzkoušení, no a také lidi, kteří vám s výběrem odborně poradí.